Maličká su, Ideme, ideme, Ztratila jsem fjertůšek a mnohé další lidové písničky zazněly v kulturním domě v Lhovci, kde občanské sdružení Petr Klíč pořádalo tradiční předvelikonoční setkání. O folklorní část programu se postaral dětský soubor Lohovecké děti a spolu s nimi zde vystoupili také děti z Charvačánku. Nacházíme se v kulturním domě v Lohovci a je tady už třetí ročník akce na Velikou noc. Je to vystoupení lohoveckých dětí, pořádáme tady jarmark a je to prostě takové zábavné předvelikonoční odpoledne. No. Jaký byl dnešní program? Dnešní program se jmenoval Na Velikou noc, jak už říkala kolegyně, a bylo to pásmo jarní, plné ptáčků, písniček, básniček, takže doufám, že se tady všichni přítomní dobře bavili. Byly tady děti z Charvatské Nové Vsi, byl to Charvatčánek, a zpívali děti z Lohovce. A kdo tu hraje, jaká cymbálová muzika? Naše děti doprovází cymbálová muzika Kamenica, což je muzika z Lohovce. Kde vznikl ten nápad tady toto uspořádat? Tak ten nápad vznikl u nás v souboru, protože jsme tam měli takové velké okno, neměli jsme žádné vystoupení, přemýšleli jsme, čím bychom to tak jakby zpestřili a trošičku podpořili folklor v Lohovci. Součástí slavnostního odpoledne byla také ochutnávka vín místních vinařů. Jo, je to taková, jak se říká, menší ochutnávka, ale vína jsou to kvalitní vína, v kterých se projevuje ročník 2017, kdy ty vína byly pěkné, ovocité, nemáme si na co stěžovat a určitě ty hosté tady taky ne. Folklor a lidová kultura jsou dozajista velmi důležité součástí života mnoha obyvatel Lohovce a už více než 3 roky taky těch nejmenších, kteří se sdružují právě v souboru Lohovecké děti. Samozřejmě za podpory rodičů, kteří byli přítomní také na Veliké noci. Maminky si vzali na starost velikonoční jarmark, který krásně dokreslil sváteční atmosféru. A co tady dneska nabízíte? Převážně výrobky rodičů právě vystupujících dětí. Jsou tady výrobky i ručně dělané, doma, co jsme vyrobili, nebo i co jsme pozháněli jako takhle od sponzorů. Poté, co děti odprezentovali velikonoční pásmo a měli vystoupení za sebou, mohli se zapojit do kreativních dílniček a vyrobit si tak hezkou památku.